Nebo si běž tam. Je tady. Tam není napsané. Je tady, tak kramuje. Je tady, je bráška. To je ten, který má. Jo. Tenhle. Jo, oni tam čepadu. Bara. To je on, to je Intercity. To je Intercity. A jo, jakože to je Intercity západní expresu. Tady šel. Tak já bych zvučky. Ježiši. Thank you.
zatáhli do stanice do Mažlice a do zatáhli do Mažlice město s odjezdem 16 hodin 10 minut je přistaven na kolej číslo 10, sektor A, D. Prosím pozor, v úseku Mířany a Staňkov je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce.
Ježiš. Thank you.
Nahrad.